Na stádio Olympico to byl ze strany slávistů hodně dietní výkon, doma chtějí být lepší, nebude u toho ale Matěj Jurásek. Ten po faulu plzeňského dvého přišel o pozvánku do reprezentace i fotbalový svátek s italským gigantem. Bohužel se potvrdilo to, co jsme se bavili tady v neděli, je to vlastně vážnější poranění vlastně kutníků a vazů, takže ta první predikce teďka je minimálně 3 týdny a pak, že se uvidí. Otazník visí nad startem Ivana Šrance, vrací se ale Tomáš Holeš. Ten nastoupí v základní sestavě, jak prozradil trenér Trpišovský, a pár minut dostane taky Petr Ševčík, který bude v akci poprvé od konce září. Petr už s náma vlastně trénuje týden a zítra bude připravený vlastně k zápasu, do nějaké části toho zápasu zasáhnout, samozřejmě podle toho vývoje, podle třeba těch individuálních výkonů, ale chtěli bychom zítra už mu možná nějakou herní praxi, protože samozřejmě víme, jak nám chybí. Jeden z těch věcí, který nás trápí, je, že vlastně ty střední záložníci v té sezóně vlastně nemají ani jeden více jak 2 asistence, což tím trpí některý ty ofenzivní hráči, takže věříme, že s příchodem nebo návratem Petra nám tohle to třeba naskočí, takže chtěli bychom ho zítra dostat na nějakou část 25, 20, 30 minut do utkání a aby nám přinesl tu takovou potřebnou věc, na kterou že hrám tady dlouho, a to je ta nějaká finální přihrávka nebo míč za obranu nebo to uvolní těch útočníků do té ofenzivní akce. V odvetě proti týmu Lišáka Mourinha chce být Trpišovský variabilní. AS hodně mění to postavení nahoře těch svých hráčů, takže my půjdeme s nějakým rozestavením ohledně zakládání, s nějakým rozestavením ohledně pressingu a takový aktivní hry a i takový hry vlastně do středního bloku, takže budeme se snažit o to, aby ta sestava byla sestavená z hráčů, který, aby jsme tak, jako to bylo na AS, dokázali přijít během toho utkání z jednoho vlastně rozestavení do druhého. Sešívaní tentokrát nechtějí dopřát tolik prostoru El Sharavimu, který v prvním utkání asistoval u obou gólů a ještě trefil břevno. Já si myslím, že jsme se skôr připravovali na celý ten tým, lebo tak oni mají na každém poste tu kvalitu a víme o tom, že Sharavi může nastoupit jako aj Quinto, jako fullback, dá se povedať. Veríme, nastupoval na hrote a vlastně připravujeme se na každý jeden post, na každého jedného hráča, vieme ich silné stránky, ale i ty slabšie, a snažíme se vlastně dať do popredia tu našu hru a zatlačiť na ty silné naše stránky, aby sme ich vedeli dostať do úzkých. AS má postup do jarní fáze Evropské ligy na dosah. O víkendu ho čeká ligové derby s Láciem, očekává se, protože Mourinho klíčové hráče pošetří. Mají vlastně derby cez víkend, takže možno budu točit do něj trošku tu zostavu, lebo mají nahraných dost bodů, ale myslím si, že určitě nastupí proti nám kvalita, lebo jako jsem spomínal, mají na každém postě. Spekulovalo se, že Dybala do Prahy ani nepřiletěl, hrát nemusí Lukaku. Pokud by belgický obr přece jen naskočil, jak ho lze ubránit? My samozřejmě už na ten první zápas jsme se vlastně na něj chystali a připravovali, protože ten jeho herní způsob je specifický. Problém je potom spíš to, že, jak to říkal Michal, všichni ty hráči jsou kvalitní a právě tím, že na něj se hodně připravujete, případně ho zdvojujete nebo se zajišťujete, tak se otvírá prostor pro ty ostatní hráče vlastně okolo něj, jak pro třeba právě El Sharavího ten první zápas. Takže je potřeba, on je prostě strašně silný zády k bráně a silný v těch soubojích, to všichni víme, ale zároveň, když zapne to turbo na těch pár kroků, tak jako u toho druhého gólu, vlastně, který jsme tam dostali, tak je schopný jít i za obranu. Takže na ně platí to, co na všechny hráče, prostě ta aktivní hra, ten aktivní přístup a to, aby my jsme měli zítra takovou kvalitu s míčem, aby jsme se na něm hodně udrželi a čím víc budeme mít míč my a bude ho méně mít soupeř, tím méně pro nás on bude nebezpečný. A samozřejmě ještě uvidíme, jestli vůbec nastoupí zítra. To uvidíme těsně pak před zápasem a z toho budeme vycházet. Slavia prohrála 2 z posledních 3 soutěžních zápasů. Výkon z Plzní byl hodně matný. Jak si značně nepovedený víkendový duel slávisté vyhodnotili? Z naší strany tam absolutně prostě nebyla to, na co jsme zvyklí tady doma v těch velkých zápasech. A troufnu si říct, že se to možná stalo poprvé za těch 6 let, co jsem tady v takhle velkém zápase. A s tím jsem já, nebo celý ten Razák, byli hodně nespokojený a jsme si to hodně důrazně vyříkali, takže doufám, všechno zlý je pro něco dobrý, nebo já říkám, že když už se něco stane, tak si je potřeba se z toho poučit a neopakovat to.